Já bych rád přečetl místo z Lukášova evangelia z 24. kapitoly. A já jsem se domluvil, že dneska nebudeme promítat Boží slovo tam, jo. To je proto, aby pozornost nebyla tam vaše, ale tady. Jo, protože já nejenom, že mluvím, ale i se na vás dívám a komunikujeme spolu nejenom tím, co říkám, ale zvedám obočí třeba, upozorňuju na něco, usmívám se a přitom říkám hrozný věci, jo. Tady to je potřeba se na mě dívat, ne, že bych byl nějaký zulíbání, krásný kluk, ale protože komunikujeme spolu, mluvíme, tak proto jsem poprosil, abychom nepromítali dneska tam Boží slovo, ale dobře poslouchejte, přečtu skutečně, co v písmu je. A je to 24. kapitola, jak jsem řekl, od prvního verše. Prvního dne týdne, velmi časně ráno, přišli k hrobce nesouce voné látky, které připravili, to byly ty ženy. Nalezli však kámen od hrobu odvalený, vstoupili, ale tělo Pána Ježíše nenalezli. I stalo se, když nad tím byli bezradné, hle, přistoupili k ním dva muži v zářícím rouchu. Polekali se a sklonili tváře k zemi, oni však jim řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není zde, ale byl vzkříšen. Vzpomeňte si, jak k vám mluvil, když byl ještě v Galileji, když řekl o synu člověka, že musí být vydán do rukou hříšných lidí, být ukřižován a třetího dne vstát. I vzpomněli si na jeho slova. Já bych to dnešní kázání, slovo, nebo jak chcete, vlastně nazval, doufám, že se to nikoho nedotkne, vzpomeňte si. Chtěl bych, aby jsme si vzpomněli na to, jak Bůh s námi jednal, aby jsme se rozpomněli na jeho slovo, aby jsme se možná rozpomněli na vaše osobní situace, na vaše osobní zkušenosti, na to, kdy vám Pán něco řekl. Pane Ježíši, tak tě prosím, aby si požehnal, aby tvoje slovo tak přišlo do našich srdcí, aby tvoje slovo bylo zmocněné tvým svatým duchem, aby učinilo to, k čemu je posíláš. Děkuju, Pane. Děkuju za tvoji dobrotu, za zjevení a děkuju za to, že jsi vzkříšen, Pane. Že se naplnilo to, co jsi řekl. A že se to naplňuje do dnešního dne. Amen. Ty ženy předtím sledovaly, kde byl Pán Ježíš pohřben. On byl zabalen do toho plátna a oni se rozhodli podle tehdejšího zvyku, tak, jak se to prostě dělalo. Nevím, jestli to dělali všem, ale máme jeden příklad ještě z Lazara, který taky byl zabalen a byl 4 dny v tom hrobě a taky tam byl veliký kámen a musel být odvalen. Tak podobně oni chtěli pomazat nebo chtěli zabalmazamovat tělo Pána Ježíše. A v podstatě šli, aby vykonali to, co se normálně dělá. A přišli hned z rána, brzy. To něco říká o tom jejich srdci. Že jim to nenechávali, říkali, jako měli přesýpací, že jo, ty hodiny. Tak jako říkal, kolik je hodin, jo, počkáme do 7, jo, nebo půjdeme v 8, půjdeme po snídani, ne, nebo půjdeme před obědem. Hned z rána, hned tam chtěli být, čili že to jejich srdce nebylo nějak, řeknu, poškroumaný, nějak pokažený, ale oni prostě chtěli co nejdřív udělat tu službu mrtvému tělu, a to je možná vzpomínce jejich mistra, jejich pána, kterého znali. A tak brzy ráno, brzy šli, aby to vykonali. A když přišli k hrobce, tak nalezli však kámen od hrobu odvalený. Tam psáno, nalezli však kámen od hrobu odvalený. Do té doby, když se ráno připravili ty masti a všechny ty látky a všechno to měli a máš ještě tady to a máš ten balzám a ještě tam to potřebujeme a máme všechno, aby jsme viděli, taky musíme nějakou lampu, světlo a jdeme. A tak to všechno bylo, ten průběh toho byl takový obyčejný, řeknu,
Tak, jak ho znali možná. Ale tady napsáno, nalezli však kámen odvalený. Když přišli k tomu hrobu, tak tam najednou bylo něco jinak. Něco zarazilo ten jejich průběh toho, co se obvykle dělalo. A naše životy možná někdy jsou takovým průběhem věcí, takovým průběhem, co se tak dělá a co se má. Možná ale potřebujeme se zarazit, potřebujeme zastavit, podívat se na ty svoje životy z jiného úhlu pohledu, a to dělá Bůh, že nám dovolí, že do našich situací najednou přijde něco, co je jinak. Co je jinak, než jsme zvyklí. Ten zvyk pro nás někdy je železná, viděli jste někdy železnou košili? Prostě železná košile, to taková z těch, že jo, z těch, dneska to dělají z těch pérových podložek, takový pérovky, jak ty šermíři, jak dělají, že jo, takový šiš. Tak je to taková, tak oni mají pérový podložky a z toho oni to tak jako upletou dohromady a je to taková jako košile, že to je košile, nekošile. A to je hodně pevný. A tím to chci říct, že někdy na sobě máme ty zvyky, že přemýšlíme nějakým způsobem, jak jsme zvyklí. Ale pak je tady to slovíčko, nalezli však kámen od hrobu odvalený. Něco bylo jinak. Vstoupili do toho hrobu, ale tělo Pána Ježíše nenalezli. A to už je úplně jinak. To už je úplně, jsou vyvedený z jakéhokoliv konceptu, už neví vůbec, co se děje. Protože ten viděli, jak ho tam dali do toho hrobu a zavalili ten veliký kámen a najednou je to všechno jinak. A v tom případě my víme, protože máme písmo, tak víme, že Pán Ježíš byl vzkříšen a už s tím to, jak si čteme. Ale víte, někdy v našich životech jsou věci, které jsou jinak a my nevíme, jak dopadnou. Co? Je to příští měsíc, to bude 13 let, co tam ten můj mladík, musíte se otáčet, že stejně neuvidíte, on je tam ve stínu, David, tak já jsem byl v kanceláři a volá mi manželka, říká, prosím tě, David, zavede mi to hodně špatně, já potřebuji pomoc. A já jsem to tak trošku bral na lehkou váhu, tak jsem tam ještě něco dopsal a jel jsem autem a když jsem přijel autem, tak jsem viděl, jak Zdenča, manželka Davida, nese zabalenýho do peřiny a říká, musíme k lékaři, protože to je úplně, to je, měl žlutý oči a žlutý byl celý a měl těžký zánět slinivky a ucpaný vývody ze slinivky a ze žlučníku. Tam by ty kameny to ucpaly a ty kyseliny mu požírali slinivku a v podstatě lékaři nám řekli, že neví, jestli přežije, protože je v ohrožení života. Jeli jsme do Klatov do nemocnice, pak rychle do Plzně a tam byl 3 dny sám, měl 9 měsíců a v podstatě nám řekli, že nevíme, jestli ho budeme mít. A to je takový vyvedení z konceptu, prosím vás. A nám bylo hrozně, protože jsme ho milovali, klučíka, ale nevěděli jsme, jestli nám ho Pán tady nechá, nebo jestli si ho vezme k sobě. A najednou to byla taková zarážka, najednou to byla výzva, najednou tam byly otazníky. My nevěděli co. A jsem vděčný za to, že nám ho Pán nechal. Máme Davida rádi, on je takový humorista a má různý připomínky a skutečně takovým nádherným oživením těch našich životů, jak jeho bráchů, tak mým a Zdenky, mýho života a Zdenky, mojí ženy. Tak jsme rádi, že to takhle je, ale na mnohdy to tak nedopadne. Prostě Pán si někoho třeba povolá k sobě. A my s tím zápasíme. A možná, že je to, jak to měly ty ženy, protože tady napsáno, stalo se, že nad tím byly bezradné. Najednou si neměli radu. Prostě si nevěděli,
rady. Nevěděli, co s tím. Teď tady ten Ježíš byl, tady jsme viděli, kámen byl tady zavalen a jeho tělo tady a my máme ty balzámy, všechno a oni si nevěděli rady. Často změna v našich životech začíná, když si nevíme rady. A často zůstáváme ve svých problémech, protože si víme rady až moc. Někdo řekl, že když prostě někdo nechce slyšet radu, tak ji nikdy neuslyší. Ne, protože by mu ji nikdo neřekl, ale že prostě k němu nikdy nepronikne. A oni byli bezradné nad tím vším a nevěděli, co dál. A pán to ví. Pán ví o každém okamžiku tvého i mého života, kdy jsme bezradní. A pán věděl, že tam ty ženy jdou, možná, že věděl, že tam půjdou, ale to vůbec není důležité. Důležité je, že ty ženy v určitém okamžiku, že k ním přistoupili dva muži v zářícím rouchu. Že když byly bezradné, tak najednou přišla ta boží rada. Přišla ta boží rada. Jsem si uvědomil sám na sobě a možná, že to třeba taky tak máte, kolik času přemýšlím o věcech, které nemohu změnit. Kolik tomu dám energie, se vysiluju a zrovna včera večer jsem tak převaloval, jak na rožni, jo, na té posteli, zleva, zprava. Jo. A tělo už by tady jako říká, už jako by z toho mohl nechat a já prostě v té hlavě mi to tam pořád. Co? Nestává se vám to asi, co? To nevíte, o čem mluvím teďko, ne? A někdy to je takový břemeno, to člověk odhání a nařizuje si a přikazuje a zakazuje a už toho nech, jo, trbí samomluvou a to vždycky vydržím tak, já nevím, hoďku, jo, pak se zvednu a sedím na týpo, tak si dodá vodu, jo, a no, je to, no, myšlenky. A nemůžu to změnit ani v tu chvíli. Na nic nepřijdu, jo, mimochodem. Jo. Mám to, nic nevymyslím. Jo. Nikdy jsem ještě nic nevymyslel. Jo. A tak to někdy je, že prostě hledáme nějak o tom přemýšlím, myslíme si, že na to přijdem, ale v podstatě potřebuju jenom připustit to, že jsem bezradný, že potřebuji pomoc. No a když přišli ti dva v zářícím rouchu, tak se ženy polekaly a sklonili tváře k zemi. To nebylo jen tak ledajaký setkání. To nebylo, že tam přišel někdo, kdo šel kolem. Tam byla bázeň. A jestli jsem mluvil o určité bezradnosti, a to není slabost, prostě být si bezradný, to není slabost. To je jenom přiznání toho, že ano, já potřebuju znát Boha, já potřebuji řešení a ne, že něco vzdávám, to nevzdávám věci, když jsem bezradný. Já jenom potřebuju někoho, kdo je vyšší než já. V žalmu je napsáno, že je to ta skála, která, že jdu na skálu, která je vyšší než já, něco víc než jsem já. Všichni lidi hledají něco, co je převyšuje. Víte proč? Protože když najdeme něco, co nás převyšuje, tak nás to budí jistotu, že když je to větší než já, že to je silnější než já, že to je moudřejší než já, že to vydrží víc než já, když je to větší než jsem já. A tak lidi hledají Hospodina. Lidská duše, každá duše hledá Hospodina, protože se potřebuje někde opřít. Potřebuje někde mít důvěru, vložit do něčích rukou svoje srdce a nebát se zakusit tu svobodu, říct cokoliv a zároveň slyšet tu pravdu. Akorát se lidi nechtějí poddat. Nechtějí pustit tu vládu toho svého života. Mám někoho poměrně blízkého, s kterým jsem mluvil před 17 lety, jsem svědčil o Pánu Ježíši.
A ten člověk od té doby, jemu se to líbí, kdy chtěl mít ty věci, které já zakouším. A od té doby ten člověk se snaží různými způsoby docílit tady toho. A tak je to jedna žena, tak dělala reiki, že jo, takový to čarování, jo, nebo akupunktur, takový východní věci. A pak začala pracovat v domově důchodců a tam se starala a byla laskavá na ty lidi a jako dělá i pěkný věci. Rozumíte, jako, že to není ten její život nějaký všechna hrůza, ale pořád nemá ten pokoj v srdci. Nemá to ten vztah s Bohem. Nemá věčný život. Já jí říkám, a ona se mi ptá, jak to mám udělat? Já jsem říkal, no, vyznej Ježíše jako svého pána. No to ne. Ale je upřímná. Ona říká, já chci být Bohem svého života, já nechci potřebovat někoho jiného, aby mi tam do toho mluvil. Já chci mít svoji vůli. A já to chápu, že se bojí toho, že by jí Bůh řekl něco, co ona nechce. Jo? No chápu, když nezná Boha, že se toho bojí. Ale když ho pozná, když pozná jeho lásku, přijetí, tak se toho nebude bát. Protože Bůh nikdy neudělá něco, co by tomu člověku ublížilo, i když ne vždycky je to příjemné. Bohu mnohem víc záleží na našem spasení, než na našem štěstí. Omlouvám se mladší generaci, ale je to pravda. Je v tom naděje. A tak ty ženy, nejenom, že tam byla ta bezradnost, ale tam byla bázeň. A my potřebujeme mít bázeň. Třeba bázeň. Často se mluví o milosti před Bohem, ale o lásce, jaký Bůh je dobrý. A je Bůh dobrý, ale je i hrozný ve svém hněvu. Dokonce víte, že projevem, nebo to, že Bůh projevuje svůj hněv, je projevem jeho dobroty? Nedávno mi to tak jako seplo, jo, konečně. Třeba v některým vy to víte, jo, ale já jsem to nevěděl. Já si myslím, že když se hněvá, tak je to hrozný, jo. No je to hrozný, jo, ale proč to dělá? No protože mě má rád. Protože mu na mě záleží. Protože kdybych mu byl ukradený, tak řekne, Rosner, jo, ty si dělej, co chceš. Ty má, tak jo, tak si žij. Jo. A on řekne, no mně se to nelíbí, tyhle to, co děláš. Jak to, že to děláš? Špatně, já vím. To chci změnit. Když se Bůh hněvá, tak dává najevo, že nesouhlasí s mým jednáním, ale zároveň mě prostě miluje a proto to říká. Kdyby mu to bylo jedno, tak nic neřekne. Bázeň je důležitá. Bázeň před Bohem. Aby jsme se dozvěděli něco, aby jsme změnili něco, potřebujeme mít bázeň před Bohem. A tak ty ženy tam stály, sklopily své tváře k zemi a ti muži řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? A možná by to mohl někdo slyšet tak jako, jste úplně hloupí, jako co teď děláte? Ale v tom jejich, co oni říkají, je hluboký poselství. Oni jakoby přicházeli úplně z druhé strany, ne země koule, ale vesmíru. Protože ty ženy přeci viděli, že ten Ježíš je mrtvý, ne? Viděli to? Viděli, že ho tam dali, viděli, že z něj vytekla voda, protože tam stáli před tím křížem, slyšeli dokonáno, je všechno slyšeli a ti muži říkají něco úplně napříč tomu jejich zkušenosti a tomu poznání. Říkají úplně něco jiného, než si to teďka mysleli. Od rána, co se připravovali, možná už dlouho připravovali balzámy a najednou říkají, proč hledáte živého mezi mrtvými? To přeci musí být
úplně na rozpolcení mozku. Na schizofrenii. Co to je tady to? Co to říkají? A oni pokračují. Není zde. Byl vzkříšen. Prostě není tady. Hej, není. Tady ho nehledejte. Hej, jako není. Oni neříkají, nehledejte ho vůbec. Jo. Ale hledejte ho na správném místě. Hledejte ho tam, kde ho můžete najít. A mnozí lidi hledají Boha. A na blbý místě. A možná jim chybí ta určitá bezradnost a chtějí se dopracovat tomu, že Bůh je, možná seš tady dneska a pracuješ léta, celý život na tom, aby si poznal Boha, aby si zakusil to, jaký ten Ježíš je, aby si to věděl konečně. A možná nám chybí ta bázeň, že vlastně chceme Boha uchopit někdy a nechceme se nechat uchopit jim. A tak hledáme pořád na špatném místě. A on říká, no není zde, byl vzkříšen. A říká, holky, vy to nevidíte špatně. On opravdu umřel, jo. Ale něco je jinak. A to je to, co my potřebujeme spojit. Potřebujeme spojit to, že my nejsme mimo, ale potřebujeme to vidět z jiné perspektivy. Potřebujeme to vidět z té boží perspektivy. Z té naší perspektivy, ty naše životy prostě jsou zoufalí. Zápasíme s některými věcmi léta. Prosím vás, nedějte se na mě tak, jo. Že to i nejsem sám. Co? Některé věci prostě, co? Dlouho nám trvají. Protože na ně se díváme ze špatné perspektivy. A pak jim řekne, řekne jeden z nich to slovo, o ty dvě slova, tak můžu říct, Vzpomeňte si, jak k vám mluvil, když byl ještě v Galileji. Když řekl o synu člověka, že musí být vydán do rukou hříšných lidí, být ukřižován a třetího dne vstát. I vzpomněli si na jeho slova. Vzpomeňte si, jak k vám mluvil. Vzpomeňte si, co řekl. Vzpomeňte si. Potřebujeme si spojit to, co říká Ježíš, co říká jeho slovo. Potřebujeme si spojit s tím, co zakoušíme v našich životech. Možná čelíme věcem, které jsou nevysvětlitelné, které jsou těžké, které jsou úplně v rozporu s tím, co jsme si mysleli, narazíme na věci našeho života, třeba nepříjemné, nesrozumitelné, jsme bezradní. A jediná boží rada je, vzpomeňte si. Ale vzpomeňte si správným způsobem. Víte, kdo si taky vzpomněl? Znova se mi to otevřelo, když jsem se připravoval na tady to slovo. V Matouši je napsáno, že si tam taky někdo vzpomněl. Je napsáno, na zítří, to je po přípravě na svátek, se u Piláta shromáždili velekněží a farizeové a řekli, pane, vzpomněli jsme si, že onen svůdce ještě za svého života řekl po třech dnech vstanu. Vzpomněli jsme si. Jsme tady jako se vzpomněli. Víte, co řekli? Že ho poslouchali normálně. Že tam doma chodili a poslouchali ho. A dokonce si zapamatovali některé věci. Dobře jim tak. Co? Oni si vzpomněli, ale oni si vzpomněli blbě. Oni si vzpomněli ze strachu o svůj úřad, nebo o to, že budou vypadat špatně, že se ukáže nakonec, že jsou úplně mimo. Tak z toho strachu si vzpomněli. Rychle si vzpomněli, jestli museli vzpomenout, aby se to zapečetilo, aby tam byly stráže, aby náhodou něco se nestalo. A ty ženy si potřebují vzpomenout jinak.
potřebovali si vzpomenout a připomenout si, co Pán Ježíš říká, co říká jeho slovo, a potřebovali vztahnout do svého života to slovo a tím slovem uchopit tu situaci, v které jsou. Porozumět skrze to slovo. Boží slovo jsou jako brýle, jo? A lepší než tady ty moje ušmudlaný. Boží slovo jsou jak brýle, skrze které čteme to Boží slovo, skrze které se díváme na ty naše situace. To je Boží slovo. Boží slovo nás uvádí. Boží slovo nám dává řešení. To, co Pán Ježíš řekl. Vzpomeňte si. To bylo pro jejich situaci a do jejich života, aby oni si vzpomněli. A když jim to řekli, tak tady jsem psal, i vzpomněli si na jeho slova. A když se vrátili od hrobky, oznámili to všechno 11 a všem ostatním. Jo. I vzpomněli si. A jednou tam bylo. Jasně. Skvělý. To byly ženy první, kdo to viděli. Byly ženy tam, byly první. Nějak jste v tom lepší, sestry. Nevím, jestli chlapci ještě pospávali. Fakt je, že potom někteří tam rychle běželi. Někteří nevěřili, jo, v jiném evangeliu čteme, že jim nevěřili, že prostě oni přišli a řekli jim to, oni prostě, ne. A to se nám taky může stát, že dneska tady sedíme a já ti říkám, vzpomeň si na Boží slovo, vzpomeň si, co důležitýho Pán Ježíš říká o tvojí situaci a ty řekneš, ne. Já vím dobře, jak to je. A já ti nebudu nutit, ani nikdo jiný tě nebude nutit, aby si změnil způsob myšlení, protože vzpomenout si znamená, si vzpomenu na to, co Pán Ježíš říkal a zařídím se podle toho. Ne jako ty farizeové, kteří sice věděli, co Pán Ježíš říká, ale vnímali to jako ohrožení. Ne jako pomocnou ruku. V podstatě budu pokračovat v tom, co začal Jakub dneska, že Pán odvaluje ty hroby, ty kameny od těch hrobů. Pán odvalil ten jeden hlavní kámen. A v podstatě my, jak je napsáno v Římanům 6. kapitole, jsme skrze křest, nebo každý, kdo uvěří a je pokřtěn, tak je skrze křest spolu s ním pohřben ve smrt. Abychom i my, tak jako byl Kristus skrze slávu Otce vzkříšen z mrtvých, vstoupili na cestu nového života. Abych rád, aby se toto slovo dneska obtisklo do tebe, že seš povolán na cestu nového života. Že dneska to třeba slyšíš poprvé, ale možná po několikáté, ale znova to chci připomenout. Chci vtisknout tu vzpomínku Božího slova do tebe, jsi povolán na cestu nového života. A jestli jsi nepoznal ještě nový život, tak dneska to můžeš udělat. Dneska můžeš zakusit nový způsob života. Něco nového, do čeho tě Bůh povolal, co pro tebe připravil. Protože jsme nejdřív byli pohřbeni a potom jsme vzkříšení z mrtvých. Duchovně, ne fyzicky. Pořád máme tělo. Máte tělo všichni, kdo jste tady? Co? Dobrý, ne? Spokojenost? Jak dál, že jo? Tak každý, kdo nemá tělo, tak tady nemá co dělat, že jo? Ne? Co by tady dělat? Ne? Pryč, všichni. Ale to tělo potřebujeme. Na druhou stranu přes to tělo přicházejí různé věci. Ha? Ještě není vzkříšený, prosím vás, jo, to tělo. Tělo podléhá hříchu, ale máme Božího ducha, máme ducha a skrze toho ducha můžeme vést ty svoje životy a dělat ty věci správně. I když nás různé věci pokoušejí. Další místo nebo další verš v té 6. kapitole je napsáno, víme, že náš starý člověk byl spolu s ním ukřižován, aby tělo hříchu bylo zbaveno sil a my už hříchu neotročili. Zase bych to chtěl vtisknout do tvýho života. Nejenom, že jsi povolán k novotě života, k novému životu, ale jsi povolán, aby si neotročil hříchu. Jestli jakýkoliv hřích, jestli jsi otročen jakýmkoliv hříchem ve svém životě, tak je to nelegální věc.
To se nemá dít. Protože jsme povoláni k tomu, aby to tělo, které podlehá hříchu, aby nás neovládalo, ale my, aby jsme ovládali to tělo. A to můžeš jenom skrze Ducha Svatého a jenom proto, že Pán odvalil ten kámen u hrobu Ježíše, že Otec odvalil ten kámen u hrobu Ježíše Krista. A tak se považujte za mrtvé hříchu, ale za živé Bohu, Kristu Ježíši, našem Pánu. Novota života, starý člověk byl ukřižován a my neotročíme hříchu a považujeme se za mrtvé hříchu. Někdo říká, že zápasí s hříchem. Víte co? Je lepší se považovat za mrtvýho hříchu. Tak to vypadá, že je pokušení, tě tahne k něčemu, řekneš, Jan, jsem mrtvej. Zkus pokoušet mrtvolu. On nefunguje. To nejde. To považujeme za mrtvé hříchu. To považuji, když mám ten postoj, se člověk považuje, znamená, já jsem takovej. Jsem prostě to, co udělal Ježíš, to, že byl vzkříšen, to, že byl, že vyšel z hrobu, to, že zemřel, byl vzkříšen, má tady ten důsledek, že já jsem, stejně jako on, mrtvý tomu hříchu. Hřích, ať nevládne ve vašem smrtelném těle, tak, abyste poslouchali jeho žádosti. Žádná vláda hříchu v našem životě. Už ne. Vydejte sami sebe Bohu jako ti, kteří byli mrtví a ožili. Znamená, že jsme prostě zemřeli v Kristu Ježíši a jsme oživení. To je ta zvěst dnešního dne. To je to, co se tam stalo. Nejenom, že Ježíš, aby potvrdil to svoje slovo, ale v Kristu Ježíši každej, kdo uvěřil v Ježíše a je pokřtěn, jen zemřel a stal z mrtvých. Znovu se narodil. A to je příležitost pro každého člověka. A pokud to někdo už prožil, tak Pán říká, odložte proto všechno to zlé ze svého života. Sundejte to. To, že dneska slavíš Ježíše, že vstal z mrtvých a máme výborný chvály, díky. A tak radujeme a říkáme, jo, to je výborný, ale co je výborný? Co je výborný? No, že můžu. Že můžu svléct to staré, to ohavné, to, co se Bohu nelíbí a obléct to nové. A proč to píše apoštol Pavel v Efeských a v Cholských? Proč jim to píše do toho? No, protože to za ně nikdo neudělá. Jo? A kdyby to napsal Hradeckým, prosím vás, jo? I Klatovským třeba, jo? Tak tím chce říct, že to musím udělat já. Že to za mě nikdo neudělá. Ale že to můžu dělat právě proto, že Ježíš je vzkříšen. Že Bůh se přiznal k jeho slovu. Že vlastně potvrdil všechno to, co Pán Ježíš říkal. Ty ženy čelí tomu, že toho Ježíše nemůžou najít, že ho nevidí, že je kámen odvalen a neví, co se děje, protože se naplnilo Boží slovo. Taky dneska se může naplnit Boží slovo v tvém životě, když budeš tím. Dneska je ten den pro tebe, že můžeš zakusit osvobození od hříchu. Svobodu. Když jsem se připravoval, tak mi Hospodin dával na srdce, abych mluvil o svobodě. Vyjít z hrobu znamená vejít do svobody. Jestli zůstáváš v jakékoliv nesvobodě, seš v hrobu, seš v tom hrobě. Pořád. Chceš vyjít ven. A já bych tě chtěl dneska pozvat ven. A je jedno, jestli jsi to třeba už někdy udělal a říkáš si, no já už nemám šanci a já už jsem to dělal tolikrát. A... jestli si nevíš rady, tak jsi na správném místě. Jestli chceš nabrat z Boží bázně, pokoř se před Bohem. Řekni mu, Pane, já potřebuji pomoc. A pak si vzpomeň na všechny slova, vzpomeň si, vem Boží slovo a Pán ti povede. Co to slíbil? Dneska je ten den, kdy můžeš
kdy můžeš se setkat s Bohem, anebo kdy můžeš obnovit s Bohem svůj vztah. Nakonec vám přečtu jeden verš. Jan 3. Kdo jste si myslel 3.16? Co? Kdo jste si to myslel? Co? Řekněte. Ne, Jan 3.36. Znáte Jan 3.36? Nehledejte to, Jan 3.16. Jan 3.16 to známe všichni. A Kuba, jak tam jako jede, hele. Já se jen tak namátkou zeptám, jestli někdo tak jako zná Jan 3.36. Nejdecký, my už to slyšeli asi vy několikrát, tak to možná už budou znát. Ale Jan 3.36, to je na ostří nože. To je napsáno, kdo věří v syna, má věčný život. Kdo však syna odmítá, nespatří život a zůstává na něm boží hněv. Není jenom o boží lásce, ale je to i božím hněvu. Kdo věří v syna. Věřit v Ježíše je něco jiného, než věřit na Ježíše. Věřit v Ježíše znamená, že v něj vkládám důvěru. Že na něj spoléhám. Že můj život je závislý na něm. Že můj život je v něm. Věřit nás znamená, že souhlasím s jeho existencí. A to já jsem věřil 23 let. U piva jsem to říkal. Všude jsem říkal, že věřím, že Bůh je. A nebylo mi to nic platný. Ani těm, kdo to slyšeli. Ten, kdo syna odmítá, ten život ani nespatří. Věřím, že každý, kdo tady dneska je, tak je tady proto, aby něco ve svém životě změnil a přijal, proto vážil tu cestu, aby sem přišel. Pojďme se znova rozhodnout věřit v Ježíše. Ne na Ježíše. Věřit v Ježíše znamená, že on je tím pánem. On je tím mým pánem. A že já spoléhám na to, že on mě vzkřísí, když v něj věřím. Zachránil mě, krev jeho omyla mě, já věřím, za něho nestydím se, bolest mou nesl za mě, já věřím, prapor pozvednem, zemřel a je vzkříšen. Ježíš žije v nás, žije v nás. Ježíš žije v nás, žije v nás. Já vím, on zachránil mě, krev jeho omyla mě, já věřím, za něho nestydím se, bolest mou nesl za mě, já věřím, prapor pozvednem, zemřel a je vzkříšen. Ježíš žije v nás, žije v nás. Ježíš žije v nás, žije v nás. Ježíš žije v nás, žije. Žije v nás, žije v nás. Ty dal jsi mi víru, já sílu mám.
Ježíš žije v nás. Žije v nás. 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 Ježíš žije v nás. Ježíš žije v nás. Ježíš žije v nás. Žije v nás. Žije v nás. Žije v nás.